Facebooková skupina Tachov mobilem slaví první půlkulaté jubileum. Na konci června uplynulo rovných 5 let od jejího založení. Počet členů narostl z počátečních desítek na úctyhodných 2,5 tisíce lidí. Fotek bylo v jejím rámci zveřejněno nepočítaně. Já sám koukám, jak se to rozjelo. Ono si to vlastně už je takovým vlastním životem, protože ty lidi, jak už to znají, tak prostě fotí, sdílí ty fotky, posílají to zase známým, ty to zase posílají dalším známým. Asi jsme nikdo nečekali, tam bude tolik lidí. Malinko jsem čekal, že se to nechytnou jiná města, dokonce po tom, co byl rozhovor v plzeňském rozhlase, myslím, tak jsem trošku čekal, jestli třeba nevznikne, já nevím, Plzeň mobilem nebo něco podobného, protože ten nápad je, to už jsem asi tenkrát říkal, tak jakoby jednoduchý až je geniální. No. Ale nestalo se tak, tak jsme trošku ojedinělí, ale to je dobře. Princip skupiny je od začátku skutečně velmi jednoduchý a v podstatě vyplývá ze samotného názvu. V rámci skupiny členové zveřejňují fotky pořízené výhradně mobilními telefony. Z Tachova se ale záběr postupem doby rozrostl na celé Tachovsko. Snažili jsme se zavést pravidlo, aby uváděli, kde byla fotka vytvořena, takže místo a čím byla vytvořena. A bohužel vkládají fotky, že to tam není uvedený, tak je občas musíme trošku peskovat. Tachovské hradby, kostel, zámek, samozřejmě jízdárna ve Světcích, rozhledna na Vysoké, ale také skoro pohádkový vodopád u Branky. To jsou jen některá z míst, která se na mobilních fotografiích objevují poměrně často. Za tu 5letou genezi teda nejenom, že je vidět, že lidi líp fotí, ale že je vidět, že foťáky teda v mobilech opravdu ušly míli dlouhou. No já musím říct, že mě hodně dostávají Emilovo fotky, protože on má prostě oko. On vidí ten moment, ten detail, kdy vyfotí třeba jenom tu lampu na nádvoří v zámku. Ještě to třeba pak dobarví, ale hodně ty Emilovo fotky, Michalovo, jako spousta lidí tam fotí hezky. Emil Klesa, co by jeden ze zakladatelů, by prý ale uvítal, kdyby lidé pořizovali a zveřejňovali víc snímků, které upozorňují třeba na nepořádek po městě. Aby nefotili jenom krásný západy slunce, to je hezký, nebo krásný východy slunce, to je taky hezký, když nespíš, ale aby vyfotili i to, co je mrzí, trápí, prostě nějaký ty ošklivý kouty toho našeho hezkého města nebo okresu, protože potom jsou tady i lidi na městě, prostě, kteří se dokážou postarat o to, aby to zmizelo. Tachov mobilem ale není jen o zveřejňování fotek. V minulosti z fotografií vznikly i charitativní kalendáře na podporu tachovského hospice svatého Jiří. Aktuálně se chystá první výstava, která by se klidně dala nazvat jako narozeninový dárek. Výstavu má v podstatě na svědomí MKSK, která mě oslovila s tím, jestli bychom souhlasili, tak jsem řekla, proč ne. Od 1. srpna na Tachovských hradbách by mělo být prezentováno až 30 fotografií našich autorů. Ve výstavní prostory se změní konkrétně příhradební ulička. Expozice Tachova mobilem tady bude k vidění po celý srpen. Já si od toho slibuji, že to zase přitáhne lidi, kteří o tom třeba nevědí, kteří úplně, já nevím, třeba nemají Facebook nebo vůbec jim neříká nic sociální sítě, tak se aspoň o tom dozví nebo se mají šanci na to podívat. No, je to fajn, hlavně teda tím zvu ty lidi, aby přišli a podívali se. A hlavně apeluju znova, opravdu lidi, nebojte se, dítě to prostě zábava, je to koníček, není to, když se vám nepovede fotka, tak ji prostě smáznete. A choďte, cvakejte, mačkejte, upravujte. A když vám někdo řekne, že to vypadá hrozně, no tak to je jeho pohled na věc. Když se to líbí vám, tak to stačí.